Vracím se k říjnové exkurzi zastupitelů v Rakouské Pile. Začalo se s demolicí odstaveného Počeplického mostu. Dům dětí a mládeže představuje své zájmové kroužky. Turistický oddíl Tuláci uspořádal třetí turnaj v Pexesu. Štětský reprezentační tým dračích lodí trénuje na letošní sezonu. Dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítal při sledování zpravodajské relace kabelové televize Štětí. Začínáme právě teď. Dohoda o spolupráci se během minulého roku upevňovala mezi Papírnou Mondy a Rakouskou Pilou Mareš Holz Industrie. Zastupitelé města posléze rozhodovali, zdali tuto spolupráci podpořit, konkrétně zdali výstavbu pily umožnit. O tom, jak by měla zhruba vypadat, hovoříme v naší první reportáži na toto téma. Administrativní řízení ohledně výstavby dřevozpracujícího závodu ve Štětí nabírá obrátky. Zastupitelé v létě minulého roku řekli ano rakouské společnosti Mareš Holz Industrie a současně přijali pozvání do pohraničního města Rec blízko Znojma. Záběry areálu moderní pily jsme pořídili během této listopadové prohlídky. V jaké podobě vznikne tento podnik u nás? Pozemek o výměře 21 hektarů rozšiřuje současnou průmyslovou zónu společnosti Mondy směrem na sever. Vstupní surovinu představuje jehličnatá kulatina. Dovoz měkké smrkové, borovicové a modřínové dřeviny bude zajišťován kamionovou dopravou, a to prioritně z českých zdrojů. Vedle toho se prodlouží nynější železniční vlečka z papírny, která objem dovozu a vývozu významně rozšíří. Odkorňovací a pořezová linka přebírá dovezený náklad k prvotnímu zpracování. Speciálně upravené dopravníky surovinu nepřetržitě přemisťují do další fáze úpravy. Frézovací, štěpkovací a pilařské agregáty tvoří další dílčí části pořezové linky. Bezchybný průběh práce automatizovaných strojů je hlídán z odhlučněného velínu. Kamerový systém je instalován na vstupní a výstupní sekci každého zařízení. Odpadní materiál, kůra, piliny a dřevní štěpka se souběžně dopravují po vedlejších dopravnících na oddělená shromaždiště. Výstupní řezivo se namáčí a putuje k sušící, třídící a nakonec k balící lince. Odtud se produkt převáží na velké skladovací plochy. Zhotovené řezivo v předpokládaném objemu přes 600 000 metrů krychlových ročně bude dodáváno specializovaným odběratelům z oblasti nábytkářského a stavebního průmyslu, distribučním firmám a velkoobchodním organizacím. Menší část této produkce bude dodávána přímým zákazníkům a odběratelům z okolí. Konkrétně jde o hranoly, desky, latě a lišty, vyvážené jak nákladními automobily, tak vagónovými zásilkami. Sousední papírenská výroba společnosti Mondy s výhodou zužituje odpadový pilařský materiál. Na prvním místě dřevní štěpku. Projekt počítá s přesunem objemu až 750 000 metrů krychlových ročně, což doposud činí zhruba třetinu z celkového dálkově dováženého dřeva. Představou investora je postavit pro štěpku pásový dopravník, v opačném případě bude využita kyvadlová doprava. Co se týče pilin a kůry, ty poslouží papírně jako biomasa pro energetické využití. Podtrženo sečteno, díky této symbióze tak dojde z logistického hlediska k ekonomickému zefektivnění. Projektové řešení předpokládá dvousměnný režim provozu. Pakliže dojde k nárazovému zvýšení požadavku na zpracování kulatiny, provoz zařadí na vyšší rychlost, na třísměnný nebo nepřetržitý. Projekt štěty möchten wir genau das gleiche, was wir hier in Retz haben, übersiedeln nach Städte. Es soll auch dort die gleichen Maschinen, die gleichen Hallen, die gleichen Anlagen kommen und wir möchten dort auch die gleiche Anzahl der Leute beschäftigen und auch 1 Million Festmeter soll unser Plan sein, Holz zu verarbeiten. Der Vorteil sollte sein, dass wieder 200 Leute mehr beschäftigt werden können. Der weitere Vorteil ist, dass Zellulose Mondi das Holz gesichert hat von mindestens 300.000 Meter. Was für Städte sehr notwendig ist. Wir arbeiten mit der Firma K4 in Brünn sehr gut zusammen. Wir haben alles übergeben. Wir möchten schauen, so schnell als möglich, dass die Bewilligung alles so schnell als möglich durchgeführt werden wird. Und laut Plan sollte es sein, Ende April 2012, dass wir mit der Baubewilligung beginnen können. Stavbu pily ve výši 1 miliardy a 750 milionů korun investor předběžně plánuje již v tomto roce.
Instalovaná technologie nastartuje další vysokokapacitní dřevozpracovatelský průmysl ve Štětí. Výluky na železnici nejsou příjemné hlavně pro cestující touto dopravou. V letošním roce k nim plánovaně přibudou další, a to na trati v úseku Štětí - Liběchov. Začalo se totiž se stavbou nového počeplického mostu. Podle stavbařů je naštěstí tato záležitost dobře ošetřena, a tak zpoždění vlaků má být jen minimální. Těžká kamionová doprava a údajně špatná technologie stavby počeplického mostu způsobily jeho devastaci. Úlomky betonu padaly na trať a pro železniční dopravu jízda pod ním se stávala nebezpečnou. Most byl vystavěn v roce 1967 a po 45 letech dnes dochází k jeho odstranění. Na jeho místě vyroste nový. V roce 2010 správa a údržba silnic omezila dopravu nejprve snížením rychlosti a poté průjezdem jen v jednom jízdním pruhu. Od té doby řidiči čekají u semaforů. Jednosměrné provizorní přemostění bylo vystavěno v roce 2011 a po něm následovala demontáž nebezpečné mostnice nad kolejemi. Toto opatření se vyšplhalo na částku 22 milionů korun. Po dostavbě železné konstrukce a prvních zátěžových zkouškách bylo zjištěno, že podloží není dostatečně pevné a vozovka si pod kamiony sedá. Následovalo dorovnání výšky sloupů. Most je však přetěžován neustále. Dodatková tabulka omezuje vjezd vozidlům těžším než 44 tun. Neukáznění řidiči však na to nedbají a najíždí na něj klidně 3 v těsné blízkosti za sebou. Výstavba nového mostu přijde na 83 milionů korun, včetně DPH. Dílo financuje Ústecký kraj, hlavním dodavatelem je pardubická společnost Chládek a Tintěra. V únoru letošního roku začaly demoliční práce postranních částí mostu. Projíždějící řidiči tak mohou sledovat obrovskou sílu bourací techniky, zakusující se do těžkých železobetonových bloků. Po měsíci by mělo být prostranství připraveno pro výstavbu nového viaduktu. Ten bude mít celkovou délku 82 metrů a oproti původním třem pilířům má vozovka stát jen na dvou. Přemostění bude v rozpětí 57 metrů. S dokončením stavby plán počítá v prosinci tohoto roku. Poté, co žákům skončí vyučování ve škole, následuje rozhodnutí, co s volným časem. Možností je nespočet. Některé děti se nezačleňují a tráví odpoledne u počítače, jiné vyhledávají zájmové kroužky, sportují, učí se hrát na hudební nástroje. Ať už jste maminka nebo tatínek, kteří své děti ponechali na pospas virtuálním světům a počítačovým hrám, podívejte se, jak snadno a kde se u nás nenáročné aktivity dají vyhledat. S kamerou jsme se přišli podívat do domu dětí a mládeže a vám divákům jsme se rozhodli přinést seriál o jejich aktivitách. Přišli jsme do spodního patra, do mateřského centra Žabka a dnes, pondělí, koná se zde jedna aktivita. O co vlastně jde? Takže dneska tady probíhá zájmový útvar korálkování. Je to zájmový útvar především pro děvčata, pro šikovná děvčata, které se rádi parádí. Vyrábíme si tady náušničky, náhrdelníky, náramky, používáme různé techniky, jako je gizmování, keramické šperky, fimošperky, nebo používáme drátkování. Myslím, že to je docela kroužek oblíbený a děvčata z něj mají radost, protože se vlastně krásně vyzdobí náušničky a krčky a odnášejí si vždycky domů nějaké hezké výrobek. Školní rok je v plném proudu a rodiče se občas ptají, zdali je možnost jejich ratolest přihlásit i v průběhu školního roku. Jak se to vlastně má? Určitě není problém, když děti začnou chodit do zájmových útvarů v pololetí. To znamená, že začnou teď během února nebo začátkem března. Rodiče zaplatí poloviční poplatek, ne za celý školní rok, ale vlastně za půlku toho školního roku. Vůbec není žádný problém sem přijít, zeptat se na bližší informace nebo navštívit naše stránky www.dodomoštětí.cz. Tuláci Tom Štětí, turistický oddíl, který se v posledních letech aktivně zapojuje do veřejného života. Především však vychovává mladé lidi pro žití v přírodě. Ani o zábavu zde není nouze. Turnaj ve hře Pexeso, který se konal v sobotu 18. února, se stal příjemnou aktivitou nejen pro řadové členy.
pek seso, a ne pekelně se soustřeď. Karetní hra zaměřená na paměť a koncentraci. V 60. letech ji uvedla Československá televize jako soutěžní pořad z libereckých výstavních trhů a tím ji zpropagovala široké veřejnosti. Předchůdce bychom mohli najít v tradiční japonské hře se škeblemi, zvané kajavase. Český název pekseso jí dal výtvarník Miloš Nesvadba, který také namaloval první sadu těchto karet. Dnes probíhal turnaj v peksesu, je to už třetí ročník. Soutěžilo se ve 4 kategoriích. V první kategorii byly děti od 3 do 6 let, druhá kategorie byla složená z dětí od 7 do 9 let, třetí kategorie byly děti starší 10 až 14 let a poslední kategorie byla 15 a více. Turnaj se hrál vyřazovacím způsobem, to znamená, že z jedné skupinky vždy postupovali jeden nebo dva a vlastně dostali jsme se až do vítězné trojky. První a druhá kategorie mají pexesa složena z nejlehčích obrázků, to znamená, že tam není moc detailů, obrázky jsou jednoduché, velké. A třetí a čtvrtá kategorie má obrázky už složitější, detaily jsou podrobnější, třeba jenom jiná barva obrázků nebo tak. Sponzorské balíčky, pamětní listy a medaile čekaly na nejlepší hráče turnaje. V kategorii do 6 let se jako třetí umístila Karolina Pišová, druhý byl Lukáš Malina a vítězem se stal jeho bratr Daniel. Ve druhé kategorii od 7 do 9 let skončil na třetím místě Filip Pečený, druhý byl Richard Turek a zlatou medaili si odnesl Bystrý Břetislav Kafka. Ve třetí kategorii 10 až 14 let si bronz odnesla Eliška Švenková, stříbro Stanislav Platil a vítězem se stal Dominik Pečený. Poslední kategorie byla nad 15 let. V té na třetím místě zabodovala paní Stáňa alias Hugo Pánev, druhou pozici obsadil Jan Frýba pod pseudonymem Franta Klika a nejlepší paměť prokázala Jolana Jodla Janoušková. Chtěli bychom poděkovat potravina Michaela, cukrárně Monika, cukrárně a kavárně Magdy Poršové a paní Linhartové za půjčení jídelny. Dobré jméno městu Štětí nedělá jen sportovní klub Mondy. Přispívá k němu i jeho vlastní stejnojmenná posádka dračích lodí. Ano, a to již několik let. V závodě dračích lodí na Račickém kanále, v areálu Veslařského klubu, na Pálavě nebo třeba v Sedlešovicích. Vstříc zdokonalení fyzické zdatnosti, upevnění týmové spolupráce a hlavně vylepšení skóre jdou členové posádky s nadšením. Přesvědčte se sami. Na Račickém kanále je 30 cm silný led, venku řádí bruslaři, ale naproti v posilovně Petra Čapa Procházky se na sezonu 2012 připravuje posádka města Štětí dračích lodí. Ivo je členem posádky týmu dračích lodí města Štětí. Zeptám se na tréninkovou jednotku, co hlavně musí zahrnovat? Tak náš trenér Čap nám naplánoval trénink už teďka v zimě, venku mrzne, sami vidíte, že tady není topení, ale jako posádka jsme se v loni umístili docela dobře, takže jsme začali zimní přípravu, Čáp nám naplánoval právě hlavně teďka silové věci, aby posádka jako taková zesílila, takže se tady točíme v několika partách, aby se všichni prostřídali, hlavně teda jedeme bench, což je na prsa, tamhle jsou kluci, dělají zrovna záda, aby ta síla přišla přeci jenom, že jo, a vzadu jsou veslovací trenažéry, aby ta kondička a technika se nějak vypilovala přes tu zimu. Samozřejmě připravujeme, až přestane mrznout a rozmrzne kanál, takže zase tréninky na lodích klasicky. Kolik tréninkových jednotek během, dejme tomu, toho týdne absolvujete? Takhle, my třeba tato naše parta konkrétně, jsme tady jednou týdně, protože jsme rádi, že se i díky práci tady takhle sejdeme, ale jinak v rámci svých možností každý chodí buď to běhat nebo do fitness centra ve městě. Jo, tady jde o to, aby jsme se spíš jako posádka stmelili a fungovalo nám to i na té lodi. Že jo. Je Čáp hodně přísný trenér? Na některé věci je hodně přísnej a na některé nám dává zase docela jako volnost, takže a na našich výsledkách jako posádky z minulého roku je to docela vidět, jak se snaží Čáp teda. Jediná dáma mezi muži dneska tady v posilovně, jaký to je takhle trénovat s klapama? Jelikož jsem je celý rok zvyklá, tak je to pohoda.
Určitě máte oproti nim nějaké výhody, co se týče váhy činek? Tak výhody mám to lehčí než oni, ale dávají mi pořádně za uši, když jsme na stejné lodi. Takže ambice do letošní sezóny jsou vyšší než umístění, které bylo v loňském roce? No, vyšší nevím, ale chtěli bychom to udržet, po případě se zlepšit samozřejmě v tom bodování. Ta posádka určitě se bude snažit, že jo, budeme důstojně reprezentovat město, za který teďka vlastně jezdíme, že jo. Multifunkční centrum psychiatrické léčebny v Horních Beřkovicích srdečně zve širokou veřejnost na další z řady úspěšných koncertů. Ska, reggae a punk. Muzikou těchto žánrů vás rozžhaví dvě kapely z Litoměřicka. Šlamastika a Skažená Scarlet. Ve čtvrtek 1. března od 19.30 v areálu léčebny. Rok utekl jako voda a do našich ulic se navrací tradiční masopustní radovánky. Sobota 3. března, den, kdy bude vypuštěn neskrotný medvěd, den, kdy bude purkmistr donucen vydat klíč od města. V 1:30 odpoledne se my, masky, setkáme na návsi ve Stračí. Odtud se průvodem přesuneme na Mírové náměstí, kde poběží kulturní program. Co je nejdůležitější? Přijďte v převlečení i vy, děti i dospělí, abychom tento den užili, jak se patří. Každý se může zúčastnit řady soutěží, osvěžit se u stánku s nápoji či polechtat žaludek nějakým vskutku netradičním pamlskem. Takže nezapomeňte, všechny masky se scházejí v sobotu 3. března v 1:30 na návsi ve Stračí. Fatální bratři. Původní komedie o tom, co se může stát s člověkem, který bere prognózy hvězd příliš vážně. A také o tom, jak relativní je obsah pojmu štěstí. Situační komika, bravurní dialogy, rozpustilá nadsázka. To je ostatně osvědčený styl Antonína Procházky jako autora, režiséra i herce. Dále hrají Oldřich Vlach, Josef Carda, Simona Poslerová a další. Ve středu 7. března od 19. hodiny. Rezervujte si vstupenky na toto představení do sálu kina již dnes. V 80. letech mohli občané ze Štětí i dalekého okolí díky herečce paní Zdence Procházkové z Prahy vidět na vlastní oči na takzvané malé scéně postupně plejádu známých herců. Pan Kopecký, Filipovský, paní Hermanová a mnoho dalších. Tuto tradici obnovil v roce 2010 moderátor Miloslav Čmejla, který si seznam slavných lidí rozšířil o další činnosti, umělecké i sportovní. Ve Štětí tak mohli diváci shlédnout mistra Soudka, žokeje Váňu, houslistu Hudečka a mnohé jiné. Tentokrát pan Čmejla připravil pro diváky opravdovou třešničku na dortu. Pozvání přijala herecká legenda paní Jiřina Bohdalová. Do Štětí zavítá na talk show zhruba po 27 letech. Posezení proběhne v kině ve Štětí ve středu 14. března v 19 hodin. Pozor, hledaná osoba. Nechť se přihlásí ten, kdo si umí dělat legraci. Hlavně ze sebe, chce poznat nové kamarády a touží se stát nehercem. Nově vznikající divadelní spolek hledá zájemce ve věku od 9 do 15 let. Informační schůzka ochotnického spolku proběhne v pondělí 5. března od 15.30 v dětském oddělení městské knihovny. Tak neváhej a zavolej nebo napiš e-mail. Kontakty jsou na obrazovce. A ve zkratce pozvánka do městského kina. V neděli a v pondělí 26. a 27. února se promítá americký film Vyměřený čas. Následují dva české filmy. Ve středu Rodina je základ státu, čtvrtek a pátek Školní výlet. A pozor, fanoušci Harryho Pottera si vychutnají závěrečný díl Relikvie smrti. V neděli poběží první část. Ke vstupence dostáváte 50% slevu na pondělní druhou část. Čas věnovaný zprávám pro tento týden vypršel. Mějte se dobře a zase příště na viděnou.